ty řešení, které vznikly v západní zemí, kde jsou často jiné potřeby, i na digitální gramotnost těch seniorů, tak jsme mohli přinést sem a bavit se o nich, mohli vypadat a jak vlastně můžou vypadat v té fázi, kdy ještě ne všichni seniori budou umět s tou aplikací. To znamená, pokud mám nějakou aplikaci, tak ji může používat rodina toho seniora, a nebo přidělený sociální pracovník, kde ten senior jednoduše telefonem zavolá nebo dojde na úřad a někdo mu to pomůže vybrat, najít a dá mu třeba vytištěný papír s informací. Jo. Takže tohle jsme určitě zvažovali. A k té druhé otázce, k těm, a zároveň samozřejmě, když ty služby budou existovat, budou jednodušší, tak to těm seniorům může pomoct překonat ta hranice, ta digitální mezera, zvaně bude pro ně menší a bude pro ně jednodušší začít tu službu vyžívat jednoduše, protože se dá udělat jednoduché uživatelské rozhraní. A třeba to přivede seniory více i k používání počítačů za účelem zábavy, hledání informací, což často jsme pracovali se seniory, který, když je vidět, že už mají doma počítač, umí ho využívat, tak jim to úplně mění kvalitu života, přístup k informací, komunikaci s rodinou. My jsme se bavili o tom videu. A ona jedna věc je, jestli to video se zapne, abych to syna sledoval. To často je u nás problém, protože třeba v Norsku, kde tyhle systémy vznikly, je to opravdu o tom, že tam dřív chodila pečovatelka s klíčem, mohla si odemknout, mohla chodit po bytě. Takže to video je vlastně krok k vyššímu soukromí, paradoxně. Když to u nás je to nějaký narušení toho soukromí, takže málo který senior by to přijal, ale když se bavím o videu pro komunikaci s rodinou nebo s pečovatelkou, který si můžu zapnout, vypnout a můžu, když se bojím přes tu kameru hodit hadr, když to tak řeknu, tak to je najednou něco úplně jiného pro ty seniory. Takže určitě jsme přemýšleli o tom, jak přeložit ty zkušenosti z zahraničí a třeba nějaký nápady českých firm do toho reálního kontextu, to je ten lokální přístup. No a systém poukázek určitě už jsou města, kde funguje. Funguje i na sportovní aktivity nejenom pro seniory, ale funguje na kulturní aktivity. A co si myslím, že je důležité, aby to nebyly nutně jenom aktivity určené pro seniory specificky, protože hodně těch seniorů má zájem účastnit se obecně veřejného života a může mít podobné zájmy jako zbytek populace. A je specifický segment seniorů, který vlastně odmítají chodit na akce s nálepkou akce pro seniory, protože to se nelíbí. A samozřejmě neříkám, že ty akce nemůžou fungovat a jsou seniori, kteří vyhledávají, ale je spoustu seniorů, kteří chtějí jít úplně normálně do divadla, úplně normálně na přednášku a úplně normálně na koncert. Já se ještě zeptám, že jeden z těch největších jako trendů je sociální izolace. To je vlastně jedna z největších hrozeb. A já se právě chci zeptat, třeba Vídeň má krásný systém, že sváží taxíky po raním ritu vlastně lidi do nějakého komunitního centra. Takže i ten senior má nějaký jako režim typu dvakrát týdně jedu někam za kolegy a tam vlastně můžeme páchat nějaké společenské akce. Něco takového je v tom jako plánu toho, dejme tomu té sociální péče? No tak jako určitě jako mobilita je velký problém, jako to víme vlastně ze všech těch mapování, že jako pro křehký seniory vlastně vůbec se dostat, no kultura taky samozřejmě, ale i k doktorovi, jako vlastně i ty základní věci, je to problém, přemýšlím o nějakém řešení, ale není to úplně jednoduchý, jako může to být finančně velmi nákladně a trošku i otázka, jako vůbec získat řidiče a podobné otázky. No. Já vím, že některé obce jako to mají už lépe řešené než my. Jako v našem případě jako pečovatelské centrum to určitě nabízí jako svým klientům do té míry, že mají na to kapacity. No. Jako, ještě možná jako k té otázce předtím jako o nějakých poukázkách a vůbec jako financování. Já myslím, že tam je vlastně jeden zátr, vidím v tom, jako, že vlastně takové inovace můžou přinést velké úspory, ale nepřinesou ty úspory nutně městské části. Jako, že bychom například taky mohli být schopen, myslím, jako my jako systém by mohl být schopen lidi, kteří by skončili právě v nějakém ústavu, kde to je velmi drahý, nebo by byli zbytečně dlouho v nemocnici, jako jich vlastně dříve dostat díky lepší péče domů. Momentálně je to spíš tak, jako, že bychom vlastně náklady bychom nesli my, úspory by měla třeba zdravotní pojišťovna nebo jiné instituce, jako, co teďka třeba nevadí jako v té pilotní fáze, ale když se na to dívám jako systém, tak určitě je potřeba do toho dialogu jako zapojit vlastně všechny hráče, protože skutečně vlastně nám jde o velké peníze a myslím, že obzvlášť jako ten dialog jako se zdravotními pojišťovnami je velmi vlastně důležitý v tomhle.